Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem dneska pozval do našeho kabaretu herce, který mám nesmírně rád a řekl bych, že byli i u zrodu mojí imitátorské kariéry. Řekl bych, že některé ty jejich scénky a dialogy umím tak říkajíc naspaměť, ale dneska určitě nám povědí, jak se jim tady líbí. Prvním z nich je můj kolega, řekl bych kamarád, herec a komik pan Luděk Sobota. Luďku, dobrý večer. Ano, vážení přátelé, dobrý večer. Dobrý večer. Vážení přátelé, já jsem tady vlastně náhodou, já jsem tady šel okolo, já jsem si říkal, co to tady je, ale co to je? Co to je tohle sto? A oni říkají, tady je kabaret, tak pojď něco říct. No tak to jsem hnedka přišel, protože já mám, přátelé, strašně rád ty artisti a cirkusy například mám strašně rád. Hlavně, co vždycky jsme chodili s manželkou na ty zvířátka, víte? Zvířátka, to jsme měli vždycky rádi. Tak mě napadá taková hysterka. Historka. Jak jsme jednou přišli do zoologické zahrady, jo, takhle na zvířátka se taky podívat. A teď, přátelé, jo, ta divočina, jsme se šli podívat na opice, jo, na ty paviány. Jo, a najednou si představte, moje žena, jo, takhle přišla k té kleci, jo, s těma opice, jak tam ty paviáni poletovali. A takhle přišla. A ten jeden si roztanul ty mříže, jo, a teď ji takhle začal vtahovat dovnitř do té klece, jo. A ten z ní začal strhávat šaty, jo. A ona křičela, pomoc, křičela manželka. Luďku, co mám dělat? Já říkám, jako vždycky, řekně, tě bolí hlava. Nicméně, přátelé, já jsem rád, že jsem komik a že tady můžu být za komika. Já měl jeden velký vzor, který bych teď rád pozval, ale opravdu, víte, to není legrace. Já jsem ho vždycky obdivoval a taky jsem za ním přišel a říkám, nechtěl byste si se mnou zahrát nějakou scénku nebo nějaký dialog a víte, co by na to řekl? On mi říkal, no to máte těžký, že jo, když já hraju blbce a vy taky. No jo. Ano, dobrý večer. Ano, já se jmenuji Felix Holzmann, přátelé. No a sice jsem lidový komik, vždycky jsem takhle chodil do různých takových různých estrát a podobně. No a taky lidi mě měli rádi, víte, a vždycky se mi svěřovali se svými osobními problémy. Třeba jednou jeden takhle přišel, víte, to byl nějaký ples takhle a on měl, tak vypadal tak smutně, říkám, ať se tak ti je, prosím tě. A on říká, ale mám takovou depresi. Manželka mi utekla, víte? Tak já mu říkám, no to ještě není tak hrozný. Ještě se ti může vrátit, že jo? No a zase třeba jiný měl úplně opačný problém. Říkal, čeče, ta moje novomanželka. Totiž on měl novou manželku, víte, tak on jí tak slangově říkal novomanželka. A říkal, ta moje novomanželka, ona i pořád se mnou chtěla takový ty věci, víte, ten sex a tohleto. A to máte třeba takhle v sobotu, v neděli, no to máte ráno a dopoledne a v poledne. No a já jsem mu na tom, a odpoledne taky, víte, a večer. No prostě pořád, že by to po něm chtěla. A já jsem mu povídal, no podívej se, já jsem ti to povídal, neber si ošklivou, budeš na to sám, že jo. Tak hezký večer, na shledanou.